Já jsem na věži. Helikopteru mám jednu. Helikoptera down. A další přiletělo, no, to je nekonečný. Ale musíme se posunovat taky, jo. Oni budou chodit furt do kola, že jo. A dochází mi návaj docela, jo. No, 600. Střílim po ní. Mám. Pada. Musíme se pohnout, no, tohle nemá cenu. Oj. Ty vole, helikoptera před mnou spadla. Všech mi nezabilo. Jdeme, než se vrátí kliš. To je daleko jak prase, jo. Ty motorkáři jsou nějaký silný, ty. Poň. Ty vole, vedle. Padá. Na vás. Jo. Celá jo. Mi dokází armory.
špátní vrchol. Hotovo. Motorkář. Nábojů. Už jak barazonu, ale málo nábojů. Můžu si koupit aspoň náboje v tom menu. No. Teď to ale nejde, teď to nejde zrovna. V tomhle jobu. Ne, to je schválně. Šetřit, jo. Pistolku je to na hovno. Au. Po mně sype helikoptéra. Mám je v zádech všechny. Kde je ten čtvrtej, jo? To ani neříkej. Yes. Ty vole, dostávám. To je špatný. Taky umřu. Umírám. Ne. Náboje po mně. To je asi konec, ne? No takhle, my ještě hrajem, dokud neumřeš, nebo jak to je? Musím dát armory. Ještě žiješ? Ne. To je jak Warzone, vole. Battle Royale. Tady něco leží na zemi, mám sebrat něco. Copy of codes mám. A jsem bez nábojů, ty vole. Poslední zásobníky. Dělej něco. Mně to píše waiting for leader, než vybere nějakou cestu nebo co.
15 nábojů. Hotovo. Nic nemají. Já vím, a mají hovno, mají škorpíky, vole, mám škorpíka. No, to je na piču. Tím netrefím helikopteru, že jo. Co dělá? Běž. Aha, hura. Co se děje? Zamčeno. Ale já mám nějaký kódy, vole. Já jsem nějaký kody sebral. Jo, dobrý. Mohlo bys to uložit třeba, no. Tady. Že by nás to vrátilo sem aspoň. No já vím, ale když jsme třeba chcípli, takže by nás to třeba vrátilo. Aspoň. Můžeme se pokusit. Ježišmarja, au. On je na mapě odbrněnej, no. Je to tam. No já jsem nasadil armory, víš. A než se mi nasadilo, vole, tak je po nich. Nějakou rychlejší zkratku na to. Jste minigun chci, jo. Seber minigun do prdele. Sráči. Lehni. Přebíj. No on umřel, mám nějaký klíč tady zrovna. Už nešlo. Tam byl nějaký klíč zrovna už. Klíč od dveří. No tohle jako krutý, no. To je těžký. Aha. A tak to asi nevadí, jak vidíš. Což je dobře, že? Škoda. Viď. Teď bychom to určitě dali už. A tak to může třeba i ve dvou jenom. Třeba. Asi jo, ale já jsem dal restart. A jsme, vidíš to? Víc jsme tady. Hele. Akorát jsme my dva jenom, ne? A mám náboje. A mám náboje. Dobrý, tak teď to dáme, vole. Že se mi vrátil na bojíčku.
nějaký klíček je tam. Běží další dva. Já jdu pro ten klíč. Mám klíč. Gates, aha. Jsi si jistý? A to žlutý nás. A to žlutý asi mám jít. Po mně stří klíčko, no ale se musím vrátit. Rayman died. A já taky už. Mě jdou tři, vole. Já vím. Cobertura ya. Gonorrea. Tady se přede mnou něco je, co to je, vole, za ikonky. Ne, nemám, píči, že to nemám. Konec, přebijím. Vlastně brokovnice zrovna. Kurva, ještě jednou. Více krejtu. A šlo by to tohle. To by šlo udělat. Když se vrátí ty náboje, aspoň. No ale asi ne, ne? A nás možná nevíš. Keycard 1 of 2. Tak buďme ale u sebe. Už po něm jdou s tím rotačákem zase, kam budu pomoct. Jsme tu čekat, no, až nám se naběhnou vždycky. Jak nás zabijou. Jsme zabijac. Největší zabijac. Jednoho mám. Ne, tady u mě jsem. Dobrý, mám je. Já
Nasadím si armory. Máme jít do nějakého trezoru podzemí, underground vault, to na to žlutý musíme jít. To další se jenom mise pod další podmise, no. To nevím, se nás zabijou tam. Au. Ne. Dostávám jak svý. Já myslím, že ne, jenom vybíhají odinut. Ale ubývají. Já věřím, že tady ubývají jako. Jo. Jenom běhají z druhý půlky mapy třeba. No já nevím, třeba trochu se vrací. Nevím. Možná přibývají, no, je to možné. Když jsi tu objevil. Ty vole, jsem se dostal. Ty vole, je po mně. Přibyli za mnou. To je blbý, že přibývají. To už pomalejc, ale aspoň. Já nevím, kdy tam máme jít, kam tam máme jít, nevím prostě. Nahoru nějak máme jít, ne? Me la verga.
brokovnici jsem sebral. Combat shotgun. A taky brokovnici možná, mi to ukázalo. A mě taky, ty vole. Ty pičo. To ne. Jak to? Co to bylo najednou? Hlavně nevím, kudy tam máme jít do toho tunelu, ty vole, toto žlutý. Jestli dobře chápu, tak to je šipka nahoru, ne? Jakože horem někudy. Jo, už jde, aha, on už je dobře, jo. Tam máme jít totiž s ním, vole. A nás to přestřelovat. No, akorát je třeba sáký klíč, nebo něco. Jo, už má, hele, keycard 2x2. Aha. No. Tam naběhnu dozad, ale po něm. Kažby. No a když ne, tak jít rovnou sem prostě. Dělej, typku. Ještě asi nic ne. Co hekuje? Teď ne. Samotného Pabla Escobara. Oh.